Že Polsko opouští toto století směrem dozadu, to je známá věc. Po nepopulárních a nemorálních LGBT free zónách, kde nesmí bydlet lidé s jinou než heterosexuální orientací. A po prohlášení, že koronavirus je trest boží, což je sakra boží. Ústavní soud zasahuje do práv těhotných žen. Schválil zákon, ve kterém zakazuje potracení v případě, že je plod poškozen. Zakazuje tedy ženám se svobodně rozhodnout, což je tristní, ale ne trestný, a to je ten problém. Odkud to pramení, to samozřejmě víme. Polsko je silně konzervativní zemí. Takzvaná konzerva v nářečí voka. Přesně tak, a od toho se odráží třeba i postoj k sexuálním menšinám a negativní postoj k tomu, že papež František podpořil svazky homosexuálních párů. Na Facebooku se k tématu potratu erudovaně vyjádřil i pan Jaroslav z Ostravy. Ten hlásá, že kdyby ženy byly všude doprovázeny seriózními muži, nebyly by znásilňovány. Jardo, sfárej prosím tě někam do dolu a zůstaň v něm. A vyfárej, až se naučíš pracovat s informacemi. Vlastně jsme se moc nepochopili, proč se sereš do znásilnění, když to není vůbec tématem dne. Protože pokud vás znásilní, nebo proběhne incest, nebo proběhne znásilnění s trejdou, tak na potrat v Polsku stále jít můžete. My bychom rádi vám, Polákům, něco vzkázali, ale... Ale protože Voko nedisponuje strojem času a vy jste, bohužel, bohu dík, trochu v jiném století, můžeme nalézt jenom pozitivum v tom, že Češi se mají pořád líp než Poláci.